jsem si tu hru jenom musel uložit a možná taky tady přepnout epizodu, takže doufám, že se to povedlo. A vyhlásili válku Sovětskému svazu a jsou ve válce se Sovětským svazem, Mongolia, Tatuanu a Qian, nebo jak se jmenuje. Každopádně to znamená, že zde se začíná prolamovat, tady přijdou, no tady okamžitě přišli o území, nebo ne? Nebo přijdou asi, zjevně, nevím. Tady ta garizonka vypadá, že už tady byla předtím a nemůže se jenom z toho území dostat. Občas mám takový FPS dropy, z nějakého důvodu, netuším. Tanky, prosím vás, radši tady zůstaňte, vy tady za chvilku budete, tak. Tady začíná útok, tudíž já bych hrozně rád využil toho, no teďka zrovna nemůžu, že jo. Nemůžu tam zaútočit, jak vy prosím vás. Ne, vy pojďte sem. Vy potřebuji, abyste to tady pořádně odobsadili, tak potřebuji to hlavně uzásobit, to je důležitý. Tak, jak vy tady na tom jste, no nějak nic moc teda zrovna. Pane, leteckou podporu tomu stále musím dělat. Co se týče, ježiš. Halo, tak výborně. Co se týče mých letadel, no tak vy prosím vás. Resting, no to rozhodně, a KG Duty vám zase dám, abyste tady zůstali na letadlovce, protože teďka vy už na to trochu nemáte. Rohanin, někde jsme zvítězili zjevně asi slavně. V Rohaninu, Lvov to má, jo, to je takový to cíl mých všech spojenců. Lvov, ale ten už můžeme vypustit pro všechny moje spojence, protože ten už nepotřebujeme, ten už jsme dobili si radši sami. Protože jinak by to dopadlo katastrofálně. Mé další cíl mých spojenců bude Kyjev, samozřejmě. Takže Maďarsko, Slovensko, Srbsko, máte tady výborný cíl. Takže hr na Kyjev. Každopádně no, o moc jsme nepostoupili teda, no. Není to žádná sláva. A Finové, no snad jim něco způsobí nějaký problémy, věřím v to. Tady garizonka, no zase dostávají. Tak, jak vy tady na tom jste? Vy útočíte na Talině docela bez úspěchu. Oni tam mají hodně armádu, oni to teďka posílili neuvěřitelně. Počkat, oni mají hodně bez morálky ty divize, tak to je dobrý, to je dobrý, jakmile za jak dlouho bude to 8. marče, až jo, za dva dny jo. Ty vole, no nevím, já každopádně musím aspoň udržovat, jak vy jste na tom vy Maďaři, morálkou, docela dobrý, takže já vás zatím nechám, ať s nima bojujete. A potom, až zaútočíme nějak slavně na ně. A potom vypojďte sem takhle z pěchoty, co se vás týče. Vy taky musíte odpočívat, slavně po boji. Fir Konstance, něco, výborně. Jak to vypadá tady? Dobrý, furt se držíme. Zase přilítávají nějaký jejich trapný stíhačky, zase bombardování něčeho. Tak, Sokolia, Sovětská Lost Battle, výborně. Tady se začíná utvářet nějaká taková trošku kruh nad nima. Tak, vy jste co, vy jste? A naše těžce pancéřování, ano samozřejmě, a vyskylení, hodně to je skylená jednotka, takže bacha na ně, jsou hodně naší elitní jednotky. Tak, potřebuju tady, já to dám potom podvolení počítač, jakmile dobiju Tallinn, jestli se mi to teda povede, jestli mi povede tady tu jednotku tady udržet do nějakého toho marče nebo do něčeho takového. Takže tak, jak vy jste na tom, co se tohle, tady máme normální HQčko, jestli jsem to dobře viděl, a tady byla nějaká Czech divize, která má v sobě prostě tady tu divizi inženýrů. Důvod, proč je tam, netuším. Czech Artillery, stará. Ježiš, to vypadá, no tak zase asi nebyla tak špatná, tak vypadá. For defense, for attack, tak dobrý. Takže inženýry, Gleodes a nějaká ta česká pěší divize. Infantry Slovakia, Czech AT. Antitank, no, taky nevypadá špatně zrovna. Dvakrát vy musíte vydržet do... Vám to trvá, než se nějak zorganizujete všichni. Tak, tady vpřed, všude jednotky jedou vpřed, což je důležité. Ty švédští dobrovolníci, kde jsou? V Berlíně? Ne. Ty žádný jakoby nejsou. Ale, jak to je, tady to? Himmler, tohle nechci rozhodně jak generála, hoďte mi tam někoho lepšího a pošlu to na frontu. Von Saukena ne, toho chci někam jinam, tebe vezmem, chlape, ty budeš tomu velet, tak. Wolf a hodíme tě pod velením rovnou samotnému, vez kdo ne, OKH. Možná tomu OKH, teďka zrovna chci podporovat nějak OKH, protože to na tom není zrovna dobře. Co jste vy? Vy jste Roland Batalion? Nemám tušení, co jste. A tak pod Luftflotu třeba bude to, že vůbec netuším, co s váma. Vyjedete kam? Jste pod velením počítače, takže vyjedete tam, kam vás pošle počítač, což je vždycky někam úplně jinam, než bych se vás přál já. Tak vy jste co? Ty pěchotní divize, co to je? Chorvati, jasně, takhle. Co vy tady děláte?
tady jen tak lítáte si, no, to je super. A počítač se umoudřil a došlo mu, že tady Švýcar nemůže držet petiční armádu. Tak, jak to vypadá s váma a s vaším připojením k nám? Asi nic moc, no. Vyštická Francie by to má. Co jako Chorvatsko, tady furt existuje z nějakého důvodu. Výborně, výborně. Jak ta Oděsa? Battle of Sarny, Soviet Union won, to není dobrý, ale Oděsa, no tak za chvilku už byste ji mohli mít, to je důležitá Oděsa, to je dobrý přístav pro ně. Tak, tady útočí a doufám, že se jim dobře daří, protože ty nepřipravený Sověty, tam to by se jim jenom přál. Jak když se přiblíží, jak mi klesnou neuvěřitelně snímky, a když zase oddálím, tak to v klidu, no, tak já netuším. Führer has lost. Krasau, krasau, všechno. Vydržte to, kdo kdy tam máte ten váš nehybnej ten, nehybnejš. Do 13. Ježišmarja, až za den budete, teďka od teďka za den budete, až OK. To je blbý, no. Jak vy jste na tom inženýři, no nic moc. Vás budete muset všechny poslat. Vy už můžete do útoku. Výborně, takže počkat, vy vpřed. Vyražte, vy ještě teda nemůžete. Tak, 11, mám nějaký další skill, výborně. Tak, jak jste na tom vy, no nic moc, teda všichni fricky. Ubývají nám muži v té divize, což je docela nepřekvapivě, protože se mohlo dalo očekávat. Na jihu nevidím žádný problém, já bych chtěl prorazit fakt ten Tallinn, takže já tam jedu i s tankama. Hr na ně, auto garizonka. No to snad ubráníme nějak. Soviet Union vyhrála v Lidě, no tak to s ústupem z Lidy. To není dobrý. Ne, tady musíme vážně bojovat. Ty musíme zvítězit. Heslost, no, super. Tady útočíme. Jo, ještě chvilku 13, bude za chvilku a pošleme tam ty Čechy do útoku. Liepa, Novogierek, no to není dobrý. A tady už by měly být i Češi v pohodě, no, od Čechoslováci a vpřed. Jo, výborně, tak a hr na ně. Tak útočí naše to a oni jsou bez morálky, to jsme snad mohli dát, ne? A chtěl bych použít tady naše slavný tvář a vám dát tady to a ground attack, ne ground attack chci, to by je mohlo ještě hodně demoralizovat víc. Tak jak jste na tom, no vy jste na tom teda hrozně, co se týče tyjo tam toho fakt mají, brigáda morska nebo něco takového tam mají. Takže tak, a tady prorazili Finové, výborně, a rozdělili jen Vejpůl. To je dobrý, se jim daří. No tak. Padají snímky zase z nějakého důvodu. Tak každopádně, Tallinn. No, já už přemýšlím o tom, že bych vzal takhle a dal to čistě podvolení HQ. Tak já to dám podvolení OK Hegdo. Tak a teďka OK Hegdo máš za cíl Tallinn, takže to dobiješ. Jestli ne, tak tě zabiju. Major defeat. Kde? Major Fathers, Brothers or Dead. Jo, tak někde jsme. Major porážku jsme někde utrpěli. Tady to musíte fakt udržet, to je, já vám tam nemůžu dopravovat posily moc asi, no, ale, no, mám někde ty Švédy, já bych třeba věděl, kde jsou ty Švédi zase na jednu stranu, protože my se měli přijít nějaký švédský divize, tady jsou něco jako možná, ne, to jsou nějaký prostě Švédy, jo, to jsou oni, tak jo, tak jestli jich přišlo jenom tolik, tak to jakoby není ani armáda, to jsou prostě nějaký Švédish Volunteers, ale hodně málo jich je, Oberkommando, nic moc, no. Tak to vás připojíme potřeba Eurichen HQ, protože vy do boje prostě nemůžete. Tak, dobrý, já se tady omlouvám za ten střih, ale každopádně volal mi teďka právě fotřík a říkal, že on je totiž na služební cestě v Arizoně, že tam přijeli a normálně tam začalo pršet. A doopravdy v Arizoně, jo, zrovna v Arizoně začalo pršet, takže to je hodně zajímavý. Punish enemy, to je, jo, jestli budeme ničit tu zem, a nebo ne, já to nebudu ničit, to je mě zbytečný. Možná, že to ty Němci, co já vím, tak to nedělali, možná na severu jako jo, ale na jihu rozhodně ne, protože tam byla ta Ukrajina a oni potřebovali tu bohatou Ukrajinu, co se týkalo obilí a tohle všeho, že jo, takže na jihu rozhodně ne, na severu je to možný. Nemám tušení, ale myslím, že jo, jakože nějaký, když jakoby byly nějaký známky odporu, tak to rozhodně dělali, no. To jim šlo, no. Tak, když byli naši finští spojenci, mě tady překvapili docela mile. Tak, někdo mi navrhoval, abych dobil Nory, jo, a přes jejich území normálně mohl posílat jednotky do Finska, ale
jakoby, nevím proč, a mně to zase nepřijde zrovna tak nějak výhodný, tady mě docela ty Norové děsí, protože Finové sami o sobě jsou jakoby, jsou samostatní, oni se dokážou ubránit, jo, pokud za ten Sovětský svaz nehraje nějaký hráč, protože samozřejmě on potom se na to připraví. Teď mě docela děsí tohleto. Jo, a oni jsou bez morálky, tak proč na mě útočí? A my teda taky, jo? Jako, bez telegrace. Počítače, jestli to zajskazíš, tak tě zastřelím. Já jsem to naschválil pro jistotu tobě. A jestli mi to pokazíš, tak nic si mě nepřej. Každopádně mě taky napadlo, že tuhle flotilu bych mohl dát OKH kdo. A můžeš si přepravovat jednotky. A dám OKH kdo. Ne, to je vec kdo. Já chci OKH kdo. Tak dám ti air, dá, naval offensive taky. Tak, dostal si spoustu transportu, takže jim tam můžeš připravovat posily nebo něco, já nevím, co tam chceš dělat, každopádně jo. A ty naše letadlovka, co to tady zatím drží, no tak zatím nemají žádný problémy snad. Mají dostat 100% všichni, takže v pohodě. Tak, už zatím tu letadlovku, když o tom tak přemýšlím, ji můžu přesunout do přístavu, rebase. Tak jak se, teď děláte co, vy teď máte dělat attacking, returning, jo, všechno tohle. Já se přesunu do přístavu, radši, protože kdyby se sem přihrnul nějaká, nevím, na moři je, no zase nevím, jestli je lepší port attack nebo naval attack. Takže tady, no, tak tady to je docela Brutus, tady to je Brutus, tady to je Brutus. Brigáda Moskorní, to je blbé, no, tak tady to ten Bučáš docela pokazil. Takže doufám, že to, tady to vylodění bylo zrovna nějak neúspěšný, extrémně, z nějakého důvodu. Influence výborně von, lost. Že daří se nám, daří. Že transporty už sem připlouvají znova. Zde. 0-0, jasně. Vplujete kam, vyplujete sem. Že bych chtěl počítač něco přesunout, je to možné, že by tam chtěl poslat posily, ale zase nevěřím, že by to bylo v jeho omezené inteligenci. Nechci ho nějak urazit, samozřejmě. Nechci nějak urazit počítač. Bože můj, jak já přemýšlím dneska už, to je. To je hruze, ani se neptejte. Tak, invite fraction, ještě furt nemůžu, ale chtěl bych je tady. Ready to your manpower, co na to potřebuju. Keep our manpower ready. Připravenou, anulovat, rekord 15 letých chlapců, bože můj. To je hruza, no, a to už musím ztratit hodně. Padná, roztrhán, no, tak to je výborný. Tak to. Musím se lost, já jsem teďka tady nedával pozor. A jo, my jsme to udrželi, takže ten korpus byl teda roztrhán, což znamená, že vy dobrý, v pohodě, a vy taky v pohodě. Battle of Rapa, ano, a to je nějaký dobrý, Sujakiov, S1, kde, Novogrio, děk. Jak ty, jak Finové, nevypadá to nějak s nima zrovna extra vesele. Coastal Fortification. No každopádně předtím jsem měl větší štěstí, protože tady nebylo vůbec stálně nic na vylodění proti mě připraveného. Takže jsem měl mnohem větší štěstí k tomuhle. Tak tady třeba nechápu, proč neuzautočí na ty conscripts, protože conscripts jsou dobrovolníci a jsou k ničemu. Teda pod nimi je NKV divize, což asi není zrovna k ničemu, ale tady tím by se to měli ubít. No to ještě přes řeku vlastně, no tak to je taky problém. Na severu té řeky už prorazili Rumuni, takže to by měli. Jo, to je taky dobrý, když bojujete prej za Rusy, tak je dobrý to držet obranu při těch řekách, tam postavit i pevnosti, jestli chcete. A to je výborně se tady potom brání, jo, jakoby postupně tady řeka, tohle všechno. Každopádně se mi tady vadí, že třeba nemůžu v tom počítači říct nějakou taktiku, kterou by měl udělat, to by bylo co dobrý. Division Advance HQ, výborně. Division HQ, jak to tady vypadá? Výborně, Superman Combat, no to je. Všechno hodně pokročilý, tak ježiš. A na tom severu, no, tak tady, to už je jasný, že jsme tady spadli, protože tady už nemáme šanci, no. Tak počítač nám to pěkně pokazil, děkujeme počítači, ano, děkujeme, nemáte samozřejmě zač. Každopádně, Jugoslavia nacionalist. Tak tohle to jako ne. Jdete to vyřešit někdo, že jo? Jo, už tady vyráží naše slavná milice, SSátka. Tak, co tady je, tady jsou nějaký obrany, jasně, škoda, že oni se nemůžou připojit k nám, ty vyšistický Francouzi. Tak, den D proběhl 43, já doufám, že jo, já teďka jsem trošku vedle, fakt 43 ne proběh, takže máme zatím čas, žádný vylodění na sit, počkat, to jsou řecký nebo, já mám asi paranoju, to jsou Řekové, ne, já už jsem zase, že to jsou Amíci, že se mi tady vylodějou.
Každopádně vám můžu ukázat, jak proběhne takový spawn partizan unit. Ej, máme tady partizány. Tak a partizáni musí utíkat pryč. Musí utíkat sem, tak. Čit partizáni, tak. A zde musím udělat taky spawn partizan unit. A výborně, a vy utíkejte taky do hor, tady jsou hory, ne? Jo, tady jsou kopce, no, tak to zrovna ne. Ale vy byste mohli do Sauk a tak, takhle byste mohli jít. Jo. Tak, a ježiš, under attack, border defenses. Jo, tak totálně prohrajeme, protože ty partizány rozdrtí zjevně. A jak to, že já jsem neviděl tady o té existenci těchto jednotek? Tak to jsem na tom blbě. Tak to už jsem, tak jsem hodně prohrál, no. A ono by to ani nešlo právě zvítězit, to musí být fakt široký povstání a se dělá těžko. Jako, protože navíc tady to území, kde jakoby není váš národ, tudíž, že by to byl, jo, tak sám co tam dělá třeba i automaticky občas. Ale takhle vůbec, vůbec ne. Soviet Union, Vlostik a nějaký Blamed Past, to jsme asi pokazili zase něco. Reports, ježiš. Armorovaní inženýři, výborně. Armored Unitcon, něco obrana. Takže armorovaní inženýři. Production, a jak to vypadá Armored Engineer? Armorovaní inženýři, Armored Engineers, takhle. Tak vypadají úplně stejně jak normální inženýři, kteří vypadají. Vypadají, kde jsou normální inženýři, zase. Než je najdu. Ježíš, než je najdu, vy určitě vidíte a já jsem jenom slepej a nevidím je. Tady inženýři normální vypadají úplně stejně, no asi teda mají nějakou výhodu ty armorovaní, ale tady jakoby na obrázku to není vidět. SSáci, SS, Grievance, jak prostě nějaký SSáci, pan. Tohle, asi Panzergrenadierens, něco. Chyba já stavím toho dost a mám toho taky dost. To je nějaký transport flute, to vůbec nevím už vlastně proč stavím, ale tak už to z nějakého důvodu dostavím. Graf Zeppelin, letadlovka se staví půl roku, tak to už je klasika. Ztratili bitvu, výborně, výborně, výborně. Tak, nevím jak, co se týče, o, nějaká Stunden policie. Ti policajti, takže pojďte pod velení Rava Ruska, výborně. Jste pod velení toho, co to je? Rava Ruska, počkat, Rava Ruska? Dívčat, to je území Rava Ruska, už jsem si řekl, protože by mohla tady být pěkný event, vůbec nevím, jestli tady je teda, ale ruská osvobozenecká armáda pod velením generála Vlasova, to by bylo hodně zajímavý. A když by tady se možná ubráníme, jo, i když teda nedosáhneme Tallinu našeho původního cíle, ale tak i tak. I tak, prosím vás, vy už se radši stáhněte pod, KG Duty a vy udělejte úplně to samý a vy musíte už odplout, protože jste tady běžně na očích a já bych o vás nerad přišel, když to se asi zjevně nestane, jo, ale i tak. Tak a poplujte, počineme si tady naše nadobitým územím. Škoda, že nemůžu takhle vypouštět ty státy postupně, když to dobývám, to je docela škoda. To by tady hře možná trošku chybí. Jak Finové? Finové tady postupují docela, a ty tady dobře postupují teda. Fakt, že jo, postupuju pěkně. Ty jo, tady ale bude řek. Ne, tady takhle teče ta řek. No, tak to mají dobrý, jestli se jim teďka teda povede. Tady to odsoudit. No, to bude pěkný, to vypadá pěkně. Že by se zmocně, já mám za cíl, že teda Leningrad, jo, jako Finové, Finlandia. Tak, Landia dostane za cíl Leningrad, bude jeho cílem. Ten bude samozřejmě cílem i mým, jo, takže bacha na to. Tak, tak, Moskva, no, tak kolem Moskvy je neuvěřitelně moc pevností. Nechápu, kde je tam stavěla, proč je tam stavěla, ale je jich tam fakt hodně a jsou dost dobrý, jo. Tak a Stalingrad je tady, že jo, ještě si pamatuju, to je taky důležitý místo, no. Ale nechápu, jestli se dostanu vůbec až sem, jo, protože si myslím, že ne. Co ta Oděsa? No ježíš, furt ne, a teď jste překročili řeku, to je docela úspěch. Úspěch. Tak. Battle Korba. Výborně. No, tak nic moc teda, no. Pátá armé Tallinn. Výborně. Tallinn, tady jsou republikáni, tady mají. To je blbý, že tu ty republikáni mají zjevně nějakou St. Paul, nežit nic. Že tady mají furt nějaký, jakoby, že tady furt mají republikáni letectvo, jo. A i tak mi to škodí hodně. Tak, to je nějaká jejich velení o toho. Jste ve válce, nebo nejste ve válce? Jo, jste ve válce. Taky vám dávám technologie, co se to týče. Radar Ship Advance, no to už myslím, že už nám docela stačí. Radar for Capital Ships, no to už jsou hodně vyspělý. Radary a Cruisers and Carriers, tak.
A teďka už se mi dodělali ty trans, jo, tady ty transport flute, takže ty přepojím sem, jako kdybych se pokoušel někdy vylodit v Británii, což se asi zjevně nestane, k mému skillu a k tomu, jak se mi to povedlo pokazit tu hru. Každopádně, no, nevím, no, vylodit se tak kde? To hodně těžký, jo, kde se vylodit prostě, protože musím mít hodně velkou armádu na to, abyste se vylodili. A nejlepší možná, nevím, tady asi ne, tady bude hodně jednotek, Pymontu taky bude hodně jednotek, nevím. Možná jako udělat ten podvod, že jakoby si postavíte přístavy a vylodíte se někde a hned tam naházíte ty přístavy, to myslím, že jde, nebo doufám, že to jde. A určitě přístavy máte tady, ale tady to je výborně bráněný všude, jo, což prostě i tak, jo. Možná, že třeba jako vylodit se tady a z toho dobít Portsmouth a Dover, ale to si myslím, že ani jakoby by nešlo, protože tam musí mít ohromnou armádu a teďka i tam amici tam musí mít ohromně jednotek. Tak transport flute, tak sem, tak a spojit. Tak, výborně. A Brachtman tady má nějaký transport flute, kterou se nevyužijeme, ale tak dobře. Konskripty. Tak, dobrovolníci teda, jakože jestli mi nerozumíte, tak jak to vypadá tady, no tady se nám to docela daří lomcovat. Už jsme ku Kyjevu, ono se to nezdá, ale postupujeme docela dost rychle. Tak, pokračujeme. Doufám, že tady teda nebudou nějaký ultra dlouhý díly. Každopádně tady už to asi za chvilku zapíchne potom proč tady mám ještě jeden transport, tyjo, k čemu to bude. Já jsem fakt počítal možná s tím, že se vylodím v Británii. Takový šílenec jsem možná byl, nevím. A asi pro dokreslení atmosféry nebo takovýho. Utena, Kolověce, no. A každopádně to jsem ještě nevěděl, že tady mám tu transport flute furt. Tak, výborně. Jsem totiž pomocí těch eventů poskládal transportní flotu, ani jsem o tom nevěděl, takže tak. Super kameno Hegvens, výborně. Dojdu si asi rozsvítit, počkejte. Tak, každopádně tady už mi se to mohli teda dobít. Tak, Tallinn, to se nás spolu snaží dobývat. No tak. No tak ty snímky přestaňte blbnout. Tak dobrý. Snad už přestanou blbnout? Vypadá to, že jo. To. Pane, bude se to hodně sekat, no. Jak budeme teďka útočit na světky svaz, protože ten obyčejně bude stíhat všechno vypočítávat. Při naší rychlosti 3 něco, takže... V pohodě, jakoby. Co ty Srbové tady s těma svýma jednotkama? Kde mi je Ertela? Vůbec někdo to je, asi dobře. A už se přesouvají HQ, asi už to nedávají. Tak, tady něco jako hotel pro milici. No, jako ono to nevadí, dvě jednotky tam jsou. Totálně zlikvidujeme, nevadí, vůbec nevadí, tak. Set Union Lost, Vilno Lost. Tyjo, tady toho je. A zase snímky dolů, z nějakého důvodu prostě bum najednou snímky dolů a to je, mám klidně i stopnou tu hru, nevím proč. Tak, jak to vypadá, jo, mimochodem já zase zapomněl se dívat na nejdůležitější frontu, což je mimochodem tady, kde to je N, vypne. Vypínal se to N, ne, nevypínal, často vypíná B, výborně. Tak, nikde jsem tady nevylodil, ale každopádně tady na tu důležitou... Jo, já jsem vás nepozval být do války ještě, ne, nebo se uzavřeli mír, nebo co? At war with United Kingdom, yes, ale nejsi s nimi vyváce. Truce, Aliat with Republic China, Lian, to je jasný, protože jste... Jo, takhle mohl bych vás zavolat, ale nebudu to dělat. Co ta komunistická Čína? Furt se drží, vidíte? Ty komunisti. Kražnice. Ničíme ty bolševiky, by to ví. Tak, vy jste co? Vy jste ve válce Japonsko, já prostě neuvěřitelný, jak se mohly ty státy spojit, jo. A tady je nějaká rebelie. Nevím si, co to je za rebelie, jo, ale... Protože tady mají jenom velitelské jednotky, co? Ne, nemají, mají tady nějakou obranu, tak nevím, co že s tím neutočí. Nago, mají tady nějakou sérii rebelí. Co vypadá tady s tím? Filipíny, ty jsou součástí, nebo nejsou Filipíny součástí? To. Republic of China, Netherlands, Australia, Kanada, South... Nejsou součástí zatím. Zatím, no, oni jsou loutkou, ale Ameriky, co já vím, ne? Ale ty Puppet, no, jsou loutkou. Ale jsou se mnou ve válce, tak nevím. Conker, Puppet, Ridnod. Oni na ně ani musí... Oni jsou ve válce, ale s Japoncema. Jo, jsou ve válce s Japoncema, tak to je divný. Ne, počkat, je tam napsáno, že jsou Allied member, ne. Ale ne, nejsou součástí jakoby tý, ale jsou, protože jsou to loutka Američanů a Američani jsou ve válce, že jsou jakoby v tom. Tady naši slavní militanti vůbec nic nedělají. A já přemýšlím o to, že to fakt přepnu, protože, nebo nechci to přepínat furt, protože nemám ropu, že jo, ale zároveň mi to takhle zlikvidují takový ty Briti, že tam. A vytváří tam nějaký inaugurační stát, co mi nějak moc nechce. Každopádně, jak to vypadá s tím Tallinnem? On nějak moc, dobře.
O, finové se kousli, jo, finové to dávají nějak skvělí borci. Tak, Andra, tak, výborně, tady finové mají dobit Leningrad, no, oni se zastavili v historii tady u Severo-Pensk, kde byly ruské jednotky a tady už byly vlastně ty finské jednotky a tady takhle stály vlastně, oni nějak se moc nehejbali. Tady se vůbec asi ta fronta ani nehejbla, co já vím, jo, na tom, tady na té frontě, oni totiž mají kor na celou koliu, co já vím, nemají, jo, myslím se, že jo, to je jedno. Každopádně v Evropě univerzály mají a to je taky důležitý. Tak, Kalininka, no ztratili jsme to tam, no výborně. SS divize, nějaký. Garizonka, no udr, Angeli Fius něco. Nějaká velká obrana, nevím. Každopádně si přesouvají jednotky tam a zpátky, aby to byla asi legrace, já nevím. Tak, Dubrovník a Záhřeb, no a mám tam SS divize, to kterou v ten standarde. Tak, co týče vás, máte 684 AK, což jsem jednotek, což jsem posílil o dost vás a vás jsem posílil, vy jste ještě silnější než ves kdo. A proto to asi víc dáváte, bych si řekl, i když ten jich zase tam má podporu těch jednotek. Každopádně, jo, já už vím, proč asi tolik to zase nedoplňuji, protože Němci ještě měli velení středu jejich divizí, kde vlastně byla ta armáda střed, sever a jich. A ten jich se hodně skládal z těch jednotek, co byly vlastně jakoby spojenecký. A vlastně jako poslední se zastavil, což bylo hodně zajímavý, protože nejdřív zastavila severní fronta, pak střední a pak jižní. Ale tady těma věcma vás z historie otrvat nebudu, protože to se tady nám ani nestane. Já spíš čekám, až proběhne den D, bude taky legrace. A velká. Každopádně zatím se mi nepovedlo, co se mi povedlo předtím, potkat takový ten bug, kdy se mi prostě uzavřel mír s nima, s Rusama, prostě nevím proč. Unit Cooperation, výborně, HQ. No já to nechám doběhnout až do konce, to je dobrá věc, tady to. Doktrín Sigula, ztratili jsme válku by Sigule. Bacha na to. Tak, 61. Tady jsou prostě divize, které tady stojí, oni na mě útočí z obou stran, nechtěli byste třeba nějakým odreagovacím útokem na ně zaútočit. Tak, tady to tady vypadá nic moc. A tady už se spojíme za chvilku. Jo, by byli Sigulu, výborně, Sigula. Nevím, čím je to důležitý, ale tady má to vlastní obrázek, tak to bude něčím důležitý. Tady jsou taky lesy, ergy. Tak, že ten severní fronta, ta je dobrá. Ta je libová docela, to se nám daří. Fakt jo, nemůžu říct, že tam se nám, tam jediná, která se daří, jo, na jih, dobře jsme už oděsu, ne, furt, ale obklíčili jsme ji. A že by ji někdo dobýval, všichni jdou kolem ní, to je výborný teda. Důko, hlavně, že ji máte za cíl, jo. Pak tady prostě na jih musíme mít taky, co ty Italové, že byste tady vylodili nic. Kdyby Turci šli do války, tak tady by je museli hodně drtit. Jo, a tady se stalo to, že si rozdělili Perzi. Sověti si vzali sever a ne, cože? Čet Britové, že to se mi zdá, nebo ne? Tvorby Siam, vyvádce se Siamem, jo, takže oni, aby prošli ke mně, tak jsou vyvádce. A se Sovětským svazem nejsou vyvádce, nejsou. Edward Gold, Puppet Aquarius, Return Not. Právě teď ne. Co máme další? Envy Light. Lens. Take control over any all, což je? By our allies, they don't have to control the south of Russia. Trošku nechápu tady ten kvart, co dělá. Každopádně, abych se to savenul, radši předtím, abych neudělal nějakou blbost, takže save game. Do Germany, samozřejmě, jako vždy. Tak, protáhnout pořádně krk, auk sup, tak výborně. A teďka dá tady to, protože to nějak nechápu, že oni jakoby se stáhnou z těch území? Že to by všechno předají mně? Sovětlens. Jo, jasně. Jakože, aha, tak čemu mi to je? Nevím, nechápu, nerozumím, ale tak. Se k něčemu mi to bude muset být. Ale oni stále furt pokračují, jo. Že jakoby, jo, že jsme jim vrátili z Moldávii, ale že jako víc už zít nesmí, asi nebo já nevím, protože oni furt postupují tady a Oděsu, aby dobili. Já ani nenapadne, to je hruza. Tak, zvídal politics a třeba tady dal create puppet, abych vytvořil třeba, já nevím, plácnu, abych vytvořil tady Litu nebo něco takového, Estonsku, prostě nejde, neexistuje, nevím proč. Kdyby ten Siam, ten je skoro zničený a tady
jsou novozelanděni. Oni za chvilku už půjdou ke mně, jo. Jakmile tady prorazí, jakmile tady začnou dobývat, budou sice pomalu, tak... Nebo oni půjdou, no tak já je tam nechám, že jo. Oni si chodí, mě to je celkem fuk. Tak, ať si jdou. Rumunsko, Lost. Stacená provincie. Pane na tom jihu, no, ten jich je, to, je tam vidět, že tadyhle prostě tady je hlavní útok, jo. Ten se proráží a ten jich trošku už se zpomaluje. Sever, ten suverénně vede, ale ten zase musí pro... ten musí zatím, co se týče území, jo, a rozlohy, tak který zabírá víc? No, ten jich furt, jo, ale ten sever by tam přece jenom něco mohl možná turnout trošku. Tady bych trošku ještě přendal. Jde, stopneme to na chvilku, aby to se obavnul. Tak a tady to bych přendal trošku pod ten sever ještě, aby tam nemuseli zřejmě tahat jednotky ty jižani. Air Commando Advanced Brigade, výborně. Send the Finn Troops. Ok, Finland Barbarossa, obete. Finnish government accepted the proposition of alliance of, again, Finnish, the Northern Flag, the, even the resident Moscow. Ok, a vůbec něco se vytvořilo. Teďka, jestli jsme jim něco poslali my nebo... Jo, jasně, takže... se tady něco vytvořilo. Bechtern Paris. Divize bez morálky. Jasně, a co tady jako dělají? Já vůbec netuším. Battle of Cell. Myslím vás, stáhněte se sem. Jo, výborně. To jsou, jako, jo jasně, že my jsme si jim poslali nějaký jednotky, které jsme někde vytáhli, bukví odkud. A jsou to fakt jakoby naše, jo. Mají i naše kulomety, takže výborně. Stáhněte se sem. A tady by šlo výborný průlet teda, jako jestli tady mají jen milici, tak výborně, protože moje styly divize odpočinou, tak tady můžou prorazit. Au. Sověti. Bože můj, aha, tak protože ono se to automaticky hodilo na území, který jakoby bylo naše, takže... Já bych tady my útočí, bojujeme proti ním? Jo, tak to musíme tady zvítězit, to je jasný. Rezervní divize, prostě tady jsme se takhle jak nějakého důvodu prostě vylodili a bum na tu prostý NKVD divize. Tak Palermo, KOK, musíme vítězit tady. Vítězoslavně, tak. Jste von Falkskrot, to vůbec nevím, kdo je. Jo, nějaká historická postava. Tyjo, ten je dobrý mountaineer. Hodně dobrý, jakože budeme ho vyskrýme, až to nebude pěkný. Vy byste měli být úplně na nejvyšší skill, bys měl být, bože můj. Tak, a někde, že no leader, vždy tady mám toho libovýho, kterýho jsem tam... Tady toho jasně, a musí být trojkovej, jo, tak dobrý, jo. On fucking hox, tak. Tak, výborně. Máš spoustu divizí pod velením. Tak, vy tady dobíte ten, jak se to jmenuje, pasmo, což je ten sever vlastně finský, tak, výborně. Nějaký divize, good, supply this manpower, jo, postavíme, budeš instruovat jednotky, ať máme lepší, a defeat waiting, blame the politician. Vstatí organizovanost, a Kriegskreich, nebo něco takového. Jak jsou na tom Norové, co se týče, oni se kikom interně jedou, což je zajímavý. Aby náhodou mi sem nevtrhli takovýhle obrovský, nebo obrovský, abych je možná dal, jo, prostě hodně armády. Tak, každopádně já si tak říkám, že už mi dochází místo na disku, takže to asi ukončíme. Že se můžete pěkně podívat, takže nádherně máme velké území. Jak se daří tam? No, nic moc. A jak se daří tady mým Číňaní a všem tady tomu, co tady chtějí vytvořit, vůbec se jim nedaří. Vůbec se dorazit do té Číně, tady ještě mají velkou rebelii, no. Tak pokud tady už budou Britové, taky blbý. My se chápu, proč ten Siam vlastně... Siam je už u nás. Mejang, ne. Siam, Manjuko, Siam není u nás. Siam, proč tam nejsi? Fight Fraction. Neseš. Siam je tady. Tady ke spojencům, i když na něj bojujou, jo. Tady proti něj bojuje. No tak to je divný. To je tak dva divně načítovaný. My tadyhle mají Hongkong, no za cíl Japonci, ale že by se tam vylodili ani na to. Tak ono asi vylodit se tam není zrovna moudrý, tak to pak si tam neříct to. Ale takhle nějak to vypadalo v historii, až na to, že ty Japonci si to zvládli vylodit tady a mohli to celý dobit takhle, teď to Sumatra. Ale oni se vylodili tady na Borneu, jo, což tak nějak, ale to je jako Sumatra Borneu, nevím, no, jak se jim tomu extra nedaří tam se to rychle dobít, takže tak. Takže jako, že jste se podívali, mějte se fajn, hrajte s námi, ať se na vás u příštích dílů, takže či.